podívat na výstavu obrazu Vlastimila Natrála, kterého tady vítám na Vlastiku. Vítám tady já, ženu Mirku a Ludmilku. Děkuji. Máme tady velmi vzácného hosta a tím hostem je pan profesor Ašo Arakelian až z daleké Arménie. Dobrý den. Já vám můžu pozvánit, že příští měsíc po této výstavě bude vystavovat svoje obrazy, tak prosím přijďte se podívat, zase něco nového. Já se tady s Vlastíkem znám, ne kamarádi, tak proto si poznáte, je nekorektní, je nefigurativní, je to neobjektové. Jestli si obrázek vidíte třeba geometrické útvary, máme tam nějaký obličej, taky používá kombinované techniky. No, ještě doplním, u té abstrakce je to taky hra tvarů a barev. A někdy se tomu taky říká, že je to čisté umění. Slyšel si doplním, tak bych to zvládl. Tak, já ti to přeju. Mám pro tebe maličký dárek, takové humanské klapky. Doufám, když to budeš chtít jako humanské klapky, tak ti to dlouho vydrží vlastně. Tady máš. Je pak proto psát, jak to máš ode mě. Děkuji moc krát. A to je to zájem toho výtvarného umění, ty moje obrazy jsou vykoupené bolesti. Tati, moc krát děkuji. Já vám všem děkuji. A ještě řekni na závěr pár slov. Zejména paní Rosulkové a informačnímu centru a Jardovi Hugovi za krásné uvedení výstavy a zúvaz na občerstvení. Já taky všem upozorňuji o ty šparkové pagáčky, jsem pekl sám. Takže ještě já závěrem. Hoďce recept. Všem poděkuji. Začneme teda paní Rosulkové, která umožnila tady tuto výstavu uskutečnit. Děkuji dětem z hudební výchovy, z hudební školy, které nám tady zahrály krásné skladbičky. A na závěr doufám, že nám ještě něco zahrají. Vám děkuji ještě jednou, že jste všichni přišli. Děkuji za pozornost a třeba zase někdy ahoj a nashledanou.